Takže bychom se neměli k tomu kritériu upínat, Lučku Niedermayere? Měli bychom se to nejprve přečíst. A fakt je, že v téhle části jsou dvě kritéria. Jedno je bohatství ekonomiky a druhé je nezaměstnanost. A stejně tak, jako my právem argumentujeme, že některé země mají vysokou nezaměstnanost kvůli tomu, že dělají špatnou strukturální politiku, tak jiné země argumentují, že některé země jsou příliš chudé i proto, že dostávají stovky miliard korun, v případě České republiky korun z evropského rozpočtu a stále se nedostali na tu průměrnou úroveň. Je třeba uvědomit, že ten návrh má vlastně tři části. První je React-EU, která závisí na těch kritériích, které jsou ekonomicky nejkorektnější, ale které mají tu nevýhodu, že je nyní neznáme. To je propad ekonomiky, nárůst nezaměstnanosti a tahle část tam je a ta je ekonomicky dobrá, jenomže nevýhodou je, že než ty data budou k dispozici, tak uběhne dlouhá doba a to znamená, že ty peníze by se vlastně velmi komplikovaně rozhodovaly. Druhá část je navýšení Just Transition Fund, což zase některé země mohou být velmi nerady, že země, které neinvestovaly do toho, aby například utlumili těžbu uhlí, aby udělali nějaký krok na dekarbonizaci ekonomiky, nyní čekají na to, že ty ostatní země to zaplatí. Opět, my jsme velkým příjemcem tady tohoto fondu a stejně tak jako náš premiér kritizuje kritérium nezaměstnanosti, tak někdo jiný může říkat, co je to za nápad dávat těm zemím, které se na tady toho obrazně řečeno vykašlali naše peníze. A třetí část je ta, ve které je to vážené bohatství ekonomiky a nezaměstnanost. Mně se to kritérium nezaměstnanosti také nelíbí, ale není férové tady tohle vypichovat a ignorovat ty kritéria, které jsou v náš podle vás prostě. je to maximální možný kompromis v současnosti? Není. Z našeho pohledu bychom si bezesporu dovedli představit lepší nastavení, ale stejně tak můžou být země, které si představují lepší nastavení, které je pro nás tím horším nastavením. Čiže já si myslím, že bychom měli na diplomatické úrovni se snažit dosáhnout určitých změn, ale ne na úkor toho, abychom se k té dohodě rychle nedobrali. A druhá věc, a to je poslední věc, kterou chci říct, pro nás je vlastně největší vítězství to, o čem se nemluví. A to znamená, že je zachovaný ten původní rozpočet. Komise navrhuje ten původní rozpočet v nastavení, které je pro nás extrémně výhodné. My si musíme uvědomit, že naše země už je nad 90% průměrné úrovni HDP na hlavu v evropské úrovni. A přesto přes ten původní rozpočet máme dostat stovky miliard korun nad to, kolik do toho rozpočtu zaplatíme. Čili když se já se podívám na ten celý balík, tak je to podle mého názoru výhodné a měli bychom hlavně pomoci tomu, aby balík, který bude podobný tomu navrhovanému balíku, byl co nejdříve schválen.